Já vás zdravím lidi, tady Double.cz a jsme ve hře a v sérii Ukázka ze hry a jsme ve hře Trackmania 2. Mám tady tři verze, nebo tři hry, prostě tři demíčka, který jsem dostal, týkal, abych jsem si vyzkoušel. Dostal jsem je na e-mail, protože Trackmania 2 slaví 10 let svého narození, asi. Tak nějak se to dá říct. Takže nic jiného asi k tomu nemám říct, protože všichni to asi znáte, co to je. Protože mám se za svůj hlas, protože jsem se teďka probudil. Tak. Protože Trackmania je závodní hra. A já jsem od malička, nevím, teda asi od malička, asi od 14 let jsem Trackmania SVC, myslím, to byl první díl, jsem hrával jako malý prostě od 14 let nebo od 13 let, teď nevím. A požadoval jsem se za 20letýho chlapa. A to už jsem mu měl psát prostě krasopisně, prostě jako kdybych, kdyby fakt bylo 20. A prostě se napotkal docela dobrý fajn lidi. A patřil jsem mezi nejlepšíma. Ty jo. Když si tak na to vzpomenu. Ještě jak tam byly ty hvězdičky, jak jsem si obstaral i originální Trackmania. Přes e-mail CD K-Help, nebo CD Help, nebo tak nějak. Ty jo. No nic, vydáme se teda na hru. Dáme si teda netka první, což je klasický stadium. Aha, přiblížíme si to. Tak. Tak. To patuje. Máme tady tři stránky. A vydáme si, kde aspoň tak akorát. Tady. Tak, jdeme na to. Máme si zase hledat šipkama. A takže zase nevím, tady. Změnit pohled, ukončit výsledky, restart, chat, ovládání a opustit. Opustit je to, že pojedete úplně od začátku. Máme tady docela dobrou hudbu. Tak jdem. Jak říkám, už jsem to dlouho nehrál. Ok, to už můžu opustit. Tak co tady máme za čas? 25.61. No tady to už asi někdo hraje hodně dlouho zase. Trošku se mi to seklo, protože jsem mi načet Skype. To aspoň dojedu, ať vypadá, jak vypadá ta mapa. A možná, jestli mi bude vrzat klávesnice, tak si to nevšimnejte. OK, jsme sedmí. Takže kdybych nenarazil, tak bych možná byl první, uvidíme. Tak jo, pojedem takhle krásně, při boku. GG, ne. Ne, to stihnu. Fuck this. Tak nestihnu. Ještě 15 vteřin. Jo. Tak jsme osmí. Jsme aspoň ty v první tabulce. Tak jo, tak jenom dál. Já se tady nastavím, aby se mi toto, aby mi tady neskákal ten Skype. Už mám noc to puštěný taky. Ale mám myš, ují. Tak jdeme hrát. Pěkná formulka. Tak počkáme. Jí. Jdem. Tak kudy mám jet? Tudy. Zrychlovák. Tady mám dávat pacha. Nevidím. No, teď jsem mohl udělat slide pěkný. Kam teď? Sakra. Já si zvyknu na tuhle mapu. Co teď? Tam dolů? Ne. Takže 4. OK, 4. místo. Teď dáme lepší čas. Protože aspoň teďka vy... Tak nedáme. Jo, jdem. Jinak grafika oproti prvnímu dílu si myslím, že se zlepšila. Ale
Já jsem byl zvyklejší na tu menší grafiku, protože to byla aspoň tak pohodová. A musíte slidovat, což je úplně paráda. A koukejte, kde jsme první. A musím to lepší, musím to dát na 28, protože si myslím, že se to dá na 28. A trošku už mi bubnou oči. Tak, po jednu vteřinu. Tak ne, tak nic. Zkusím to bez slidu. Ale ono už v těch novějších Trackmaní musíte slidovat, ono i v tom prvním díle se pak naučil všichni slidovat. Což... dávají rychlejš než já, což mi trošku štvalo. Ale... ono... i mezerníkem jako jo, můžete teď. Tak já zkusím s mezerníkem. Já jsem zvyklý slidovat jako tím, že dám šipku dozadu a tím jakoby zabrzdíte a... pustíte ten slide, jo. Ale... asi ne. Ne, já jsem zvyklý, fakt tak, ne, no. Zkusím ještě jednou. Vždycky, když takhle dáte šipku dozadu, tak se vám jakoby zasekne ta formule, což je hodně dobrý. To jsem pochadil. Wow. A teď jsem na konci tak nehorázně zrychlil. Tak asi už vím. Teďka zase nedám ten konec rychlej, protože tam jsem úplně nějak nehorázně zrychlil, vůbec nevím jak. No, tady jsem taky teďka zpomalil. Tady možná to bude mít lepší, když půjdu takhle. Ne. Oh shit, nigga. Tak nic, tak ještě znova. Jo, fakt si říká, nostalgie strašná. Strašná nostalgie. Ale... zkusím tím mezerníkem. A já jsem fakt zvyklejší líp tou šipkou dozadu. S tím mezerníkem se nejsem tak nějak jistý asi, nebo nevím. Zvyklý prostě nejsem. Oh yeah, motherfucker. Je tam 28. Co jsem říkal? Dám to. Tak, teď nikdo nedá. Protože tady nikdo neumí slidovat. Nebo spíš to tady nepoužívají. Hehehe. Jo, who is the boss? Who is the fucking boss? Fuck. Uj. Ty tam budeme jezdit takhle jenom prostě. Koukne se do ty díry, co tam je. To zní divně. Oh, neměl jsem takovou rychlost. Tak jo, co tady je? A jo, to je jenom takhle jako wow. OK. Voda! Oh, to jsem dlouho neviděl. Hej, to vypadá ještě víc luxusnější než na Trackmany Forever. Wow. Dolec. Hi. Je, tam ještě někdo má barevný jméno. To si taky vlastně mohl udělat. To je jedno. Zdenda Dodo. Nějaký Čech, ale. To. Tak uvidíme, no. V tomhle už nejsem zase tak dobrý, protože to je pro mě něco novinka, jakoby na té hlině, to je Trackman Forever a na to jsem moc netrénoval. Tak jdem. Takže takhle, počkej, tu už jsem hrál. Tuhle mapu už jsem hrál, tuhle mapu už jsem hrál.
tuhle mapu už jsem hrál. Hehe. Tak jo, 25, dají míň, dá se myslím 24. Oh shit, skáču úplně kam jinam. Dá se 24, no 24, 25. Dá se 23, tady někdo měl 23 normálně. Já pe, vod. A on, to co myslí, co? A já, to co myslí, a jak to dám, A on, ukrát jsem volant. A já, to je dobrý. Na té hlině se to fakt dá blbě dělat. Tady musím nabrat rychlost. Já fakt nevím, jak na tu hlínu. 24,99, jaj. Tak. Já musím získat rychlost. Tam to musím nějak skočit, ale já. Zkusím nabrat rychlost takovým způsobem, počkejte. Tak, jdu takhle. Hop. Ale ne. 24,34. Ale třeba vidíte, jak někteří třeba jsou zvyklejší na tu novější verzi, což je ta hlína, což jakoby přidali nově. Zase. Krucina. Mně to nejde, kolik mám času. 2 minuty. To bych možná mohl dát a pak bych ukončil teda ukázku z hry. Uvidíme. Ne, to ještě menší rychlost. Tak jak? Zkusím zpomalit. Ale ne, takhle jsem nemyslel se zpomalit. Ale, že by to šlo, zkusíme to. Máme ještě 2 minuty. Pojď. Ne, tak ne. Je to horší. A on to skočí úplně na pohru, viděl jste to? To zkusíme teda ještě. Netrup. OK, máme teďka lepší čas, už jsme aspoň po 25. To je nehorázný hovado. To by mohla být nějaká zkratka, ne? Au, tak takhle zkratka by asi nebyla. No tady se někdo snaží dozvět asi. Tady někdo skáče, odkud? Ach jo, teď jsem měl tak pěkně. Už no, teďka to stíhám, poslední je. Nestíhám. Stíhám, dojet aspoň. Nestíhám. Ach jo. GG, fakt dobrý. Já jsem tamhle, vidíte? Jsem
3000. V plzeňským kraji jsem 142. a to jsem byl 90. Shit, Liga. Tak jo, tak já se s vámi loučím. Tuhle mapu taky znám, slim. A zkusíme to IBT ještě první. Zkusíme to. Jdem na to. Tak tuhle mapu jsem nehrál, a jo, hrál. No, je to tak ta hnusná mapa. Kterou jsem nedal. Opravdu fakt nevím na ní jak. Na tuhle mapu fakt nevím jak. Zkusím si co nejvíc rozjet. Už vím jak. Už vím jak, to je tak vymakaný. A jenom se mi dá tak dobře. Čekejte, mana. Půjdu tudy. Tak. Ne. Čekat, ale dobrý nápad to je, ne? Abych jako by neskočil, ale prostě... Já tudy. No, to je ještě horší. Nebo i když, počkat, zkusíme to. Tak ne. 15 vteřin nějak. What the fuck? Tak jedem. To je vždycky delší a delší. Je, jdem slidovat? Tak ne. Kolik hodin? Už budu za chvilku muset jet. Pardon. Jsem se musel koukat kolik hodin. Tak jdem. Tak fakt nevím jak na to. No. Prostě nevím. Nevím jak to dělají. Si schválně rozjedu i co nejvíc. Ono to mi ani nepomohlo. Ne. Aspoň dojedu, ať mám dojedu. Ha, 15, jak dal 15? Kdyby takhle? Ne. Jsem si chtěl čuknout, abych jel jako pomalu. Bych nemusel brzdit. Vole, jak to udělal? Ty vole, to se fakt nedá. Ne. To fakt nedá. Počkej, pojedu za ním schválně. No, tak ty mi řekni, tak to on dal, když takhle skáče. What? Viděli jste to? Mohli i přes to, co udělal. Jej, ty jsem to mě nechal. Tak on i přesto ten men skočil až tam dolů, jak to udělal. Ale tady se někdo zabočil až moc. Pat, proč? Už nestíhám. Poslední jízda. Tak.
před poslední jízda. Tak, to už myslím. No nic, tak se mějte, uvidíme se v dalším díle. Alebo nějakým jiným videu. Takže hold GG. Uděláme se oko. A GG. Byla jsme třetí. Tak jo, tak ahoj.